strašný problém se soustředit. Jako v školách jsem byl docela marnej, protože jsem jako neměl úplně sebevědomí v tom, jak studovat dál. Tak jsem šel tu klasickou cestou, když nevíš co, tak když prostě na kuchyře. Děda je profesor, babička byla doktorka a no a já mám jenom jako podělaný výučen. Naši měli strach, že ze mě bude strašný lajdák, že budu takový ten typický kluk, co se nechá vydržovat od rodičů, bude tam smrdět do 25 a tak mě oni sami našli první práci. Pracoval jsem se super kuchařema, kteří se třeba vrátili z Anglie a říkali prostě, hej, co tady děláš, vypadni ven prostě. Byl do zahraničí, aby se něco jako pořádný naučit. A můj cíl tehdy bylo dělat nějaké michelinské restauraci, protože v České republice tehdy nebyla žádná restaurace, která by měla hvězdy. No a když jsem byl v Anglii, tak to nebylo zrovna nejjednodušší, protože jsem si pak jako procházel po těch úplných základů, takže jsem tam kvůli jsem umýval nádobí, pak jsem dělal jenom ames bušky a popravdě ten nátlak v těch anglických kuchyních je šílený. Tam se dře fakt jako 16 hodin denně a já jsem zhubl, jako já jsem měl fakt jednu dobu 53 kilo, což bylo jako úplně šílený. Pak jsem dostal nabídku od investora, jestli nechci otevřít restauraci v Olomouci. A říkám, co víš, že v Olomouci, ty, tam nejsou ani semafory, jestli to byl úplně, co tam budu dělat. Přijel jsem sem, vlastně jsem zjistil, že dostávám obrovskou volnost, že to nechá celý na mě a Helena, kámo, dělej si, co chceš. A já jsem měl strach, protože tehdy jsem měl roční dceru, kterou jsem se musel jako přestěhovat semka, ale šel jsem do toho, protože jsem byl strašně plný veškeré jako té energie z toho Londýna. Já jsem se chtěl strašně moc ukázat, ale úplně děsně. Mě bylo 27, když jsem k tomuhle přišel. Chtěl jsem to dělat prostě podle sebe. Máš ještě papír, tohle jste úplně nachcaný tím octem. A mám dávat 4 jako na jeden šutr, nebo jak to jako? Takže chystám. Jako, není to s Přemkem jednoduchý úplně, Bičev, je takový prostě impulzivní, dovede všechno změnit třeba během 2 minut, se dělá všechno jinak. A nebo fucky, tak my vydáme si to celý tady. Ale je to prostě dobrý, je to brdel, jako, je to zábavný, záživný prostě, jo. Potřebuji, abys mě donesl hezčí kosti, nějaký krásný bílý, ne tady ty žlutý mrtky, jo. Krásný žlutý kosti. Přijde prostě s nápadem a hned se to dělá. Dáváme jednou řepa kisis, jo? Přemek je zodpovědný, jakoby hodně jako přátelský, otevřený a takový akční. Když přijde, tak je ho jako všude plno. Tak mu řekni jenom, ať si doplní tady na ty 4 bizáry, co on dělá. Můj vztah k Přemově, myslím si, že v pohodě a je to spíš kamarád, než už kolega nadřízený. Otevřeli jsme, začali chodit lidi a začali jsme prostě dostávat kritiku, protože jsme v tom myši měli spoustu chyb. Každý, kdo otvírá restauraci poprvé a třeba jako šéf kuchař, tak dělá chyby. A musím říct, že za ty 3 roky, co jsme otevření, tak jsme prostě postupně eliminovali, máme svoje pravidla. A už i na začátku, když jsme si začali dělat tyhle ty pravidla, tak to některý lidi odrazovalo. A teď musím říct, že i ty lidi, kteří si ze začátku stěžovali, tak se k nám vrací. A vlastně z některých jsou naše jako stálí hosti. A to, co děláme a jak to děláme, tak už to spousta těch hostů prostě vzalo. Tahle budova je bývalý divadlo a já, protože už jsem jako děcko měl sen být herec, tak jsem se k tomu tak jako vrátil a vlastně z naší kuchyně jsme si udělali pódium. A je strašně hezký, jak to ty lidi vnímají. Kolikrát přijdou k tomu pasu, dívají se, jak my vydáváme a je hrozně hezký ten kontakt toho hosta s tím kuchařem. Ty hosti se vždycky na to, když kuchař donese jídlo, tak se na to kuchaři dívají jak na polovova. Prostě je to hrozně hezký, jako fakt je to strašně dobrý pocit. Jsme většinou parta mladých lidí, kteří tady jako
baví to, co dělám, mám pocit, že tady není nikdo, kdo by si to přišel jako odpracovat s tím, že dobře, udělám tady jako 200 hodin a dostanu za to peníze, jakože myslím si, že to tady prostě nikdo nemá. Že ty lidi jako to dojeli kvůli tomu, že to fakt chtějí dělat. Všechno už dávno vymyšlený. My spíš jsme zajímaví tím, jak kombinujeme věci a to, jaký příběh za určitýma pokrmama hledáme. Takže mě se strašně líbí, když každý to jídlo má nějaký příběh. Máme recept na limetový pyré, který každý zná limetu, že je strašně kyselá. Ale to naše limetový pyré je vlastně sladionký, ale jde cítit po limetách. A ty lidi vždycky jako, tyjo, protože tam cítím limetu, ale není to kyselý. No jo, protože je to dělaný z kůry. Protože my z té limety vydindáme jak kůru, tak šťávu. Šťávu dáme, já nevím, do freše, ale tu kůru zblanžírujeme třikrát a pak ji vaříme se stock syrupem a zalíváme olivovým olejem a je to taková emulze, která prostě úplně máte plnou pusu limet, ale je to prostě sladký. Já jsem nechtěl mít signature dish, protože my hodně často měníme menu. Tak jsme si vymysleli nakonec a udělali jsme signature menu, který se jmenuje Bizar. A je to vlastně, je to jeden jakoby příběh. A je to příběh nějakého jako třeba mýho dětství. Jedno jídlo je inspirovaný mým dědou, protože když jsem k němu jezdil na prázdniny, tak jsem u něho jedl akorát párky z hořčicí a knedlu s vajcem. Knedlu s vajcem zná úplně každý. A takže my jsme si vzali tu myšlenku tady tohohle a předělali jsme si to. Takže jsme upošírovali vajíčko na 63 stupňů, k tomu jsme orostovali na bernoaze na oříškovém másle knedlíky. A k tomu jsme udělali pěnu, která je holandská, ale dali jsme do ní lanýžový olej, který tam prostě nepatří. To by tam můj děda nikdy v životě nedal, protože lanýže jsou jako, jsou něco top a tohle je jídlo chudý. A já mám radost, když ty lidi se takhle ptají, proč to tak je, proč kombinujete, já nevím, červenou řepu se senem, s ostružinama a s čokoládou. Protože je to prostě sakra dobrý a protože to k sobě jde a nikoho ten tak jako nenapadne. Můžete vymyslet prostě největší jako blbost na světě a dostane se to na kartu. My jsme si vymysleli svůj koncept, který je inspirováno přírodou, kde máme 4 živly, jsou zahrada, pevnina, voda a nebe. Zahrada jsou bezmasí jídla, voda jsou ryby, pevnina jsou masa a nebe jsou dezerty. A do toho si skládáme ty svoje jídla. My děláme Francii, Itálii, Japonsko. My děláme prostě svoje. A tím, jak jsou roztěkané, tak potřebuji volné ruce. Borci, mám nápad, teď to jdem dělat. Ale já mám tady minimum práce. Jo, to dáš. Prostě musíš. Chtěl jsem, ať je to pro lidi prostě zajímavý. Ať je to něco jiného, protože když už tyjo, se do toho má investovat kolik peněz, tak to prostě musí stát za to. A já jsem chtěl, ať to ty lidi prostě vystřelí strany. Nechtěl jsem restauraci, která bude poš, ale chtěl jsem restauraci, která bude prostě bavit lidi, protože co si budeme, prostě děláme v pohostinství. A je úplně jedno, kdo ti přijde, jestli ti přijde někdo prostě nějaký jako šílený high class, anebo babička, která semka dřív chodívala do divadla, protože tahle ta budova je bývalý divadlo. Miluji motýly, protože je to strašně elegantní hmyz. Mám ho tady vytetovanýho. Mně se líbí strašně ten jejich život toho, že je si pestrobarvná housenka, která je prostě furt jenom jako housenka, přitom si ti líbí, je zajímavá, ale je to housenka, která se pak jako zakuklí a dělá tak si jako vágusí a připravuje se na něco prostě strašně hezkýho. No a potom po nějaké době se z ní stane prostě nádherný motýl.